Přátelé a kamarádi, speciální den, na který jste dlouho čekali na mém kanále. Úplně první video s touhletou tématikou, kdy jsme něco otevírali, tak mělo tuším přes 50 000 zhlédnutí. Ne, kecám, bylo nějakých 20 nebo 30. Každopádně i tak je to sakra moc. A dneska si konečně otevřeme další jednu hezkou krabičku. Jelikož se blíží Vánoce a Fady se rozhodlo mi udělat radost nějakým krásným dárečkem, tak mi přišel tenhle ten... Sakra, jsem to otevřel. Counter-Strikeovej Mystery Box, právě od Fade. Pokud jste viděli ty předchozí videa, pokud nemůžete se na ně podívat, otevíral jsem už podobný Mystery Box od nich asi dvakrát nebo třikrát. Ten design to je krásné krabičky, byl trošku jiný. Jenomže Fade teďka nedávno měnilo logo a rozhodli se předělat i ten box. Konkrétně oni těch boxů dělají spousty i na spousty různých her, protože prodávají herní předměty. Tohle to je box zaměřený právě na Counter-Strike, ale jsou tam Minecraftový, Fortniteový, Vodko, Vovko, whatever, spousta jako dalších her. My, protože děláme CSko, máme samozřejmě CSko a taky mají spoustu úrovní. Tohle je konkrétně Diamond Mystery Box, ten úplně nejdražší, za 2099 korun, ale jsou tam Mystery Boxy, které začínají snad na 200 nebo na 300 a postupně podle vašeho budgetu si můžete zvolit ten svůj. Je garantovaný, že věci, které v tom dostanu, tak by měly mít alespoň tu hodnotu 2099 korun nebo vyšší, takže easy, nemůžu prodělat. Tak co, jste zvědaví, co bude vevnitř? Já taky, pojďme to neokecávat a vrhnout se na otevírání. Jak to otevřu? Jak to otevřu? Mikrofon, to je důležitá věc, tu potřebuju. OK, tak jo, co tady máme? Jak jsem to otevřel? Kámo, je to mega velký, what the fuck? A je to tam hlavně hrozně moc. Tak jo, úplně nahoře tady vidím tričko. Kecám, to není tričko, přátelé, já jsem se nechal mystifikovat. Já totiž mám stejný vzor už na tričku, který mám od Fady, ale tohle to není tričko. Tohle to je, dámy a pánové, vak na záda, koukejte na to. Don't be loser. By Diffuser. Hej, ale tohle to je nějaký jako hodně kvalitní vak, protože za prvé je velký, vejde se vám do něj hrozně moc věcí. A plus tady má normálně kapsu na boku. Koukejte na to. To prostě můžu rozepnout. A je tady prostě i kapsa. What? Tak to je snad úplně poprvé, co vidím, že má fakt svoji speciální kapsu, ale může se to sakra hodit. I ty šňůrky jsou takový příjemný. OK, tohle jsem fakt nečekal. Děkuju, Fady, děkuju. Tohle to se bude hodit, to pravděpodobně budu používat. Takovýhle vaky vždycky si beru, když jdu někam a nechce se mi nosit velký batoh. Jo, jinak, Mystery Boxy. Můžete si ho samozřejmě koupit sami pro sebe, respektive blíží se Vánoce, takže si ho můžete teoreticky přát pod stromeček. To je podle mě něco, co by vám mohlo udělat radost. Nicméně, pokud hledáte dárek pro někoho, tak si myslím, že mnohem lepší to využití to má, že to někomu prostě darujete. Víte, že chcete obdarovat někoho, kdo hraje hry, můžete si vybrat jeho oblíbenou hru, můžete si vybrat, jakou to má mít cenu, kolik za to chcete dát. A tohle to je podle mě úplně perfektní dárek na Vánoce. Další věc, kterou tady nacházím, je tahle ta malá rulička. Bystřejší z vás určitě poznali, že se nejedná o tak obyčejnou ruličku. Je to totiž kadě rulička, nedělám si srandu. Je to podložka pod myš. Největší pravděpodobností, doufám. Uvidíme, jak je velká. Otevírání byl vzdorné. Dokázal jsem to otevřít i já. Trošku se bojím toho, jak je srolovaná. Ale není nějak příliš velká, není ani příliš malá. Naštěstí je srolovaná dobře, takže když je dáte takhle na stůl, tak bude držet rovně. A by the way, pokud se ptáte na kvalitu té podložky jako takové, vždycky u tady takovýchhle se často lidi obávají, že bude nějaká nekvalitní. Můžu vám z pozice hráče říct, že je to úplně v pohodě podložka, není to nějaká kancelářská blbáze, kterou by se vám blbě hrálo. Pokud nehrajete úplně na profi úrovni, tak je to pro vás dobrý, protože nepotřebujete nic tak obrovského. Pravděpodobně na to ani nebudete mít dostatečně velký stůl. Já bych třeba potřeboval větší, že já tuhle tu podložku používat nebudu, pravděpodobně vám ji dám do nějaké soutěže. Každopádně pro kohokoliv, kdo je třeba do ranku Legendary Eagle a neplánuje být úplně profesionální hráč, tak si myslím, že naprosto ideální podložka. Ale co si budem, vypadá teda tisíckrát líp než moje podložka. Moje podložka je prostě nudná černá. Tohle to vypadá totálně svegy. Huh, to bych kámo hned chtěl, ale já to mám. Vy to můžete mít taky, odkaz je v popisku. Mystery boxy jsou reálně strašně chytrá věc. A sám už jsem jeden koupil jako dárek. Takže tak. Další kouzelný předmět, který tady nacházím, je tato krabička. To se nachází uvnitř krabičky. Co se nachází uvnitř, dámy a pánové? Je to hrnek. Overpass, můžete se na to podívat. Ono se to teďka dost leskne. Za to se omlouvám. Možná z téhleté vzdálenosti tady máte napsaný Overpass. A takhle máte monster hezky a logo CSGO.
Je to hezký hrníček, kuchyni se rozhodně nestratí, budete z něj, když z něj budete snídat a pít kakajíčko od babičky nebo od maminky, tak si myslím, že v overpass hrnku bude chutnat nám líp. Já už taky říkám, otevírám několikátej, takže těch hrnků budu mít taky solidní sbírku a budu si moc vybírat, jestli budu pít z overpassu nebo z Miráže nebo z Hyper Beast hrnku. Mám už tam docela solidní výběr. Pořád tenhle ten nejdražší mystery box, ten Diamond, obsahuje reálnej CSGO nůž. K tomu se teprve dostaneme, nechávám si ho jako zlatý hřeb, jako třešničku na dortu. Ale než se k němu dostaneme, máme tady další kus oblečení. A tenhle ten motiv mi připomíná, přátelé, Dragon Lore. Koukejte se na to balení, můžete si to takhle hezky odzipovat, nemusíte nic strhat, je to všechno strašně příjemný. To je taky upgrade, to minule ještě neměli. Nejvzácnější, nejdražší skin ve hře na AVPčko, tak tady můžete nosit na mikině. Vydržte, něco zkusím. Olala! Good mikina, doufám, že to vyšlo aspoň trošku tady tenhle přechod. Každopádně pojďme se přesunout na další položku v našem diamantovém mystery boxu. Hej kámo, já budu úplně přeoblečený novaný, protože tohle to je další oblečení, který tady dostávám. Tentokrát to už opravdu vypadá na tričko, je to moc hezky složený. To už si na sebe teda dávat nebudu, protože stejně na sobě mám mikinu. A jedná se o tričko vypolstrovaný, podložený papírem. To je, aby se to hezky skládalo, je to tričko Easy Peasy Lemon Squeezy. Další Counter-Strikeový superový motiv. Já už se teď ale přelíkat fakt nebudu. Každopádně tohle to rozhodně zařadím do šatníku, protože je to černý tričko. Cokoliv, co je černý, tak já nosím běžně, takže v tomhle to mě dost možná uvidíte v nějakým z budoucích videí. Kromě toho, kamarádi, tady máte ještě nějaké samolepky, které jsou samozřejmě taktéž CS-kovou tématikou. Jedna z nich je tady tahleta Clutch or Kick. Musím to dávat s úhlem, abyste na to hezky viděli. Další samolepka Ninja. A nebo tady mám samolepku Miráž. Měli tuším samolepky Dust 2, ale to bude vtipný, když teďka odebrali Dust 2 z mapoolu. Uvidíme, jestli třeba udělají samolepky Anubis. To by bylo taky dost cool. Potom tady mám slevu na tričko, kupon, ale ten vám tady nebudu ukazovat. Vy máte můj vlastní odkaz v popisu tohoto videa, kdybyste si chtěli cokoliv tam koupit. Jinak nenechte se zmást, ono vám to ukáže, že kategorie je prázdná, protože vás to hodí na moje produkty a já tam merch neprodávám. Stačí si pak jenom překliknout na jakoukoliv jinou podstránku, nahoře si vybrat mystery boxy a jste tam a už jste tam přes můj odkaz. Přátelé, zlatý hřeb. M9 Bayonet, krásná fejlí krabička, klasicky, tohle to je jejich starý logo, ještě to nemají updatovaný úplně všude, nicméně se na to pojďme podívat, tahle ta kráska, šíš, nechci, aby mi to úplně vypadlo ven, každopádně vidíte ho, vidíte tu nádheru, je mi z toho úplně vedro, takhle vypadá, je to brutální macek. Je to první M9, kterou od Fady mám, jinak jsem od nich žádnou jinou neměl. A tahle ta vypadá třeba úplně nejlíp ze všech. Myslím, že jsem měl vlastně ještě jeden, to byl, myslím, Gamma Doppler. A ten tady neměl Fady štítek, podívejte se na to, to je tak propracovaný, že tady na tom je prostě vyloženě nápis, je tady štítek Fady. To je mega hustý, Tiger Tooth. Já jim akorát řeknu, aby mi k tomu doposlali, nebo si dokoupím ještě stojánek na nože, protože u nich na e-shopu najdete i stojánky na ty nože a můžete si to pak nějakým takovýmhle způsobem hezky vystavit třeba na poličce nebo tak, což mě se tady bude do mýho budoucího studia moc hodit. Tady je k tomu ještě dokonce odznáček Fady, který si můžu dát třeba na batoh, což asi udělám. A jinak je to už, je tady obal, koukejte na to. Ještě je tady hadřík na čištění toho nože, samolepka Fady. A ještě k tomu, Horste, aby toho nebylo málo, tak tady máte normálně, že futrál, který si můžete dát jednoduše tady na pásek, tímhletím bokem. A tu M9 můžete prostě jednoduše přenášet takhle ve Fady futrálu, ve Fady pouzdře. Naprostá šílenost. Strašně moc děkuju Fady, že jsme rozhodli udělat takovýhle předčasný Vánoce. Pokud vy byste si chtěli koupit nebo někomu udělat radost na Vánoce, nebo si něco přát, tak můžete z e-shopu Fady. Pokud tam půjdete přes můj odkaz bit.ly/straty Fady, tak mě tím nějakým způsobem podpoříte. Máte ten odkaz i dole v popisu videa. No a já se budu těšit zase u nějakého dalšího super videa. Mějte se krásně, skládejte básně, pozdravujte a šťastný a veselý.